Já tady mám nějaký stream playlist. Tak, jinak tady někdo psal, že by hlasoval pro Doom 3 klasický s českým dubbingem. Tam je právě to největší problém, že kdybych používal tohle, tak bych tam nesměl mít žádný vylepšení grafiky asi, protože ono by to potom rozbilo fonty v té hře a nefungovaly by tam ty překlady těch textů, co jsem zatím zkoušel, takže... Ale jako, to si myslím, že prostě grafika není úplně to nejpodstatnější. Hlavně, že ten gameplay je zachován tak, jak to v té hře původně byl. Zkusíme tady nějaký playlist, co mám vytvořený z kdysi dávno, co se jmenuje Stream. Kdysi dávno. Býval Stream. Tak jinak já to vidím, takže se nám pomalu blíží 11. hodina. Ale jistě, za 3/4. No. Takže, ano, za 3/4 hodiny se nám blíží 11. hodina, což bych možná už viděl jako pomalu konec tohohle streamu. Takže ještě teďka vyzvu diváky, případně napište nějaký dotaz, napište něco, co byste rádi tady ode mě, od Tea, od Radka chtěli zodpovědět. My vám to zodpovíme, ještě chvilku potom se trvá se, řekl bych tak do těch půl v GTAčku a potom teda na závěr bychom si mohli dát nakonec to Chivalry ve 3, ať je trošku větší sranda. Jo, teď tady mám tady jedno video a myslím, že by bylo zajímavé vidět vaši živou, nebo přesně Radkovou živou reakci. Mám tady jedno skvělé video na urovnávání vztahu jako s Británií a na budování nových mostů. Aha, ale tak nám to poustní, my tu máme, Radek má layout, kde jsou webky pro nás oba dva, takže my se potom na to synchronně na to video můžeme podívat a uvidíte live naši reakci s webkamerama. Takže já si tady to video jasně, díky, já si to video tady vedle nechám načíst a já načtu si ho, OK, mám ho tady vedle, nebudu ho pouštět. Tak. Tohle jsou závody, který dělal vlastně Oxcast kdysi dávno. Už je to asi víc než rok, co jsem ty závody přidal do toho playlistu, takže vůbec netuším, co jsou zač, ježišmarja, to vypadá krásně. Ují. Tak, Ladislav Werner tady psal zase dotaz, který už se dneska objevil několikrát, co říkáme na novou grafickou kartu od AMD 380. To si člověk musí už podle recenzí říct, jestli je to, ta grafika splňuje jeho očekávání, chci si ji koupit nebo radši počká na stín, ještě co přijde NVIDIA, jestli to třeba nebude lepší. Takže asi takhle. Jak říkám, já co jsem zatím viděl recenze a testy 480 nezávislé od recenzentů, tak víceméně ta grafika splnila přesně to, co se čekalo, jako výkonnostně spotřebou a tak dále. Takže jo, já přesně vím, jaký výkon má. Pro mě ten výkon není dostatečný, já si chci prostě, když už pořídit výkonnější grafiku, takže já pravděpodobně půjdu do GTX 1080, proti čemu ještě dlouho AMDčko nebude nic mít. A pravděpodobně i jestli bude, tak nevím, jestli to bude lepší. Uvidím. Stále jsem se ještě úplně nerozhodl, ale stále to vypadá, že půjdu do té 1080. Ty peníze jsem na to šetřil dlouho, dával jsem si je stranou, takže pokud si nekoupím klimatizaci, abych tu přežil, tak si koupím. Jo, taky bojuješ s tím, abys nekoupil náhodou něco jiného. Já to mám podobný, akorát místo 1080 dávám dohromady prachy na kameru a to, co mě neustále láká, jako to je auto. No, já jsem si koupil aspoň tu lepší webkamerku, když nic jiného, takže zase řekněme investice do kanálu, jinak bych jsem si to neměl důvod kupovat, ale jo, tak aspoň mám konečně pořádnou webkameru pro dělání těch vlogů a tak dále. Jsi to koupil C930 Logitech? Ano, C900, ne, 20. 30 je horší. 30 se pokud vím liší jenom barvou. Ona má horší ovladací software a ono se to, víš co, u ní nejde vypnout korekce na světlení. Aha, to je na hovno. Že ona ti to potom vždycky dělá, že ti na chvilku stmavne a šteluje barevnost, jo. Tohle jo, to jim jde vypnout. Úplně ten samý bordel mi to dělá na Hewlett-Packardovský, ale říkám, no jde to vypnout, takže tam si potom všechno nastavím manuálně a je to super. Na té 930 ano, ona je strašně podobná, 920 až na to, že z nějakého důvodu jí tohle tu možnost znemožnili vypnout. Takže jako já, když jsem se potom rozhodoval, tak jednak 920 je prakticky totožná, když jsem se koukal na záznamy z toho dělaný na YouTube a porovnání. A všichni youtubeři a podobně, co to recenzovali, říkali, kupte si 920, je levnější, obraz úplně stejný a dá se na to ní vypnout to, co vás většinou nejvíc čtve, a to je to problikávání debilní, takže pro mě to byla docela jasná volba. No, takže tohleto... Blíží konec prvního závodu. Takže tohleto a jinak, no, peníze mám na grafiku daný stranou, počítač mi zatím funguje, potom jsem mi odešel. A jinak Teo, ty nevím, jestli tady byl na začátku live streamu, kde jsem to ukazoval, já jsem si kvůli tomu chlazení aspoň improvizačně koupil ty velký větráky do počítače. Jo, to jsem viděl. No. Ale tak ty už si tam měl na lance, ne? No jo, ale to jsou další. Aha, jo, takže... já jsem jich koupil 6 ještě větších. To, co jste tady měli tehdy na lance, to byly 200 mm a já jsem teďka koupil dalších 6 250 mm. To jsou největší, které se do PC dělají. Tam mají větší otáčky, takže jestli bude nějaká příští lanka, teďka ještě v těchto vedrech, tak nemusíte se bát, jako rozmístíme to tady. Nejlépe ještě, když to bude vypnuté, aby se nestalo to, co posledně. A... Teda je jako čest tvýmu protišumovému filtru. No. To je, jak tam má člověk doskočit. To Zradku zvládneš. No. Nebo taky ne, když jsem to viděl. Tak. Jako právě. Co se děje v chatu? Majku, včetl si všechny Warcraft knihy, jo, jaké všechny Warcraft knihy si četl? A ty brďo. Hele, já bych se ti nejlépe podíval tady doprava do své knihovničky, kde by ty knihy měly být, ale jelikož jsem je právě po tom, co vyšel film, všechny půjčil svému kamarádovi, co po tom, co viděl Warcraft film, si ode mě všechny půjčil, tak teď nevím. Majku, tak teď se koukej, jak jsem to udělal, jo. Ten jump. Jak já se podívám, nebudu hledat Warcraft knihy. Tak Radek se rozjíždí, Radek nabírá rychlost. Speed. Radek se blíží k rampě, která se postupně donačítávala. Radek má zmutovanou korvetu s jiným jménem. Aha, tak vidíš, už za to přijde. Jo, ale to je fakt divný. Yes. Tak jako fyzikální model v GTAčku, víš co, no. Ano. Ty jsi hodil kapotu. Ježišmarja, víš, jak je ta kapota drahá. Dobrý, musí dojít polovina hráčů, aby se začal konec závodu. Dobrý, už dojeli 3. Tak, já se podívám na ty Warcraft knihy, já bych je tady, počkej. Já aspoň podle názvu si tady otevřu. Abych teda, tak. Který knihy to byly? Já jsem nečetl úplně všechny, ale většinu musím říct. Tak. Lol, ta spěra v motorovém prostoru je na té korvetě vymodelovaná blbě. To není korveta, to je koketa. To je úplně jedno. Koketa. Ježíš, to teďka, když jsem si zkoušel v Armě 3 ten Apex, tak tam taky byly zase nějaký úplně brutálně vtipně přejmenované některé značky, co si pamatuju. Jo. Vždycky úplně, ale to dokonalý ty změny názvy. Tak, Warcraft knihy. Válka prastarých, to jsem četl všechny 3. Kruh nenávistí jsem četl, Zrod hordy. Příliv temnoty, Za temným portálem, Noc draka, Den draka, Vůdce klanu, Poslední strážce. To je všechno, co jsem četl, jestli se nemýlim. Ale takže tyhle. Sportovní káry. Tyhle ty mám přečtený, ale musím se přiznat, že už jsem četl některé hodně, hodně dávno a úplně si je už nepamatuju. Některé informace jsem si musel opravdu osvěžovat po tom, co jsem viděl film, jak jsme se s Radkem o tom bavili na samostatném vlogu. Takže asi takhle. Jinak která kniha je nejlepší, vzhledem k tomu, že jsem je četl už všechny před delší dobou, tak to už fakt nedokážu říct, posoudit. No to už si to nepamatuju. Jak rychlý máte internet, download, upload? Já mám, nebo takhle, já si platím rychlost internetu 24/16, protože nic rychlejšího v téhle své lokalitě no, mám, ale už bych jsem se nedoplatil. Takže mám 24/16, reálně mám 22/15/14. I ve špičce většinou. Takže takové jsou moje rychlosti downloadu. 7 hodin 600. Radku, ty máš, že jo, 250 megabitů na 20? Já mám 200... Teď už je to 200 na 20 jenom. Oni ti to skrouhli. No, oni je přidlávali. Je možné koupit si ještě 300 na 30. Jasně. To je jakoby ten nejrychlejší od UPC. Teďka už je nejrychlejší tenhle. Dřív jsi měl ten právě 250 na 20. To byl 240 na 20, no. 240 na 20, aha. Dobrý. No, takže teďka Radek 200 na 20. A Teo, pochlubíš se? Pokud vím, tak naposledy, když jsem to měřil, tak to bylo 100 na 90. Takže, hej. Já si zde připadám jako blbec. Hlavně v rámci toho, kolik za ten internet platím, za nehorázný peníze. Vydělávají tady všichni ty provideři na tom, že v té lokalitě ví, že nic lepšího nejí. V Praze, pojďka. Tak jsem to... máš CZ nebo originálu? To asi myslíte ty knížky. Já se přiznám, že ty knížky jsem četl v době, kdy ještě angličtinu jsem moc neovládal. Takže jsem je četl v češtině. Takže nejsem schopen jakoby zhodnotit, jak dobrý ty překlady byly, ale co jsem slyšel, tak špatný jako nebyly. Nikdo se na to nikdy nestěžoval, takže četl jsem je v češtině, skutku. V originále jsem je nečetl, neviděl. Si dáme nekupoval. Spirálu z první osoby, to bude prdel. Jako je to, tady někdo píše Fiji, že to je velký rozdíl. Já jsem to četl na česky tehdy, no. Budete hrát kampaň Arma 3 Apex? Ano, budeme hrát v koupu tu kampaň, je to v plánu, všechno už je nachystaný. Dokonce ne já a Radek, už máme místo pro další dva lidi. Ty už jsou taky zabraný, nečekaně. Takže... No. Fuck! Honza Furch, pozdravíš mě? Já ti nevím, Radku, pozdravíme ho. Zdravím tě, Honzo. Já jsem udělal ten checkpoint, to je krásný. Tak Radek tě pozdravil. Ano. Napsal si pozdravíte mě, ale jenom pozdravíš mě, takže Radek to udělal, takže já už tě zdravit nemusím. Ha! Vidíš to. Ano. Fuck the system. Prej, vy jste fakt borci, už jdete na 3 hodiny. To si neviděl ten 12-hodinový livestream z Lanky. To jsme streamovali 12,5 hodiny. Ano. Tak... Když teďka nás nají takový vedro, u mě je jenom 28,5 stupně v místnosti. Takže to docela jde. Tomáš Kotnauer píše, jak je to s licencováním men ve hrách. Jasně, takhle, že za názvy zbraní se nemusí platit. No, za názvy zbraní takhle, pokud nějaká značka všeobecně dovolí použití ve hrách jejich názvu, tak se za to platit nemusí, ale obecně normálně za názvy, já nevím, aut, jo, proto třeba v GTAčku nemáte reálné názvy aut. Za značku. No, za značku, taky v GTAčku to nemáte. To znamená, příklad, třeba u těch zbraní, všichni známe M4 zbraň, no. Jenže M4 je označení vojenský, takže se dá používat. Ano. Jo. Správné označení je Colt něco. A to se nemůže používat, protože je to registrovaná značka. Jasně. Jo, a to samé právě s automobilama ve hrách, s jinýma prostě produktama. Jako všeobecně platí, že pokud to ten vlastník té značky prostě nedovolí té hře, tomu výrobci té hry, tak to se v té hře nesmí objevit, byť je to třeba na ně reklama, že jo. Tak musí být povolení, ale třeba některé značky všeobecně prostě říkají automaticky, ve všech počítačových hrách, ve kterých se objeví naše značka, není to problém, dejte to tam klidně. A třeba tam jenom řeknou, pokud teda nebude tam jakoby prezentována nějakým negativním světle, jo. Že například, já nevím, vy jste vzali nějakou hru, ve které by bylo nějaký product placement, třeba právě tam byly korvety nebo nějaký jiný auta, třeba v té hře by zaznělo, že jsou to špatný z vozidla, špatná značka, kupujte jinou. Tak to už by byl problém a to by už by třeba porušilo ty podmínky všeobecně. Ono nejde jenom o tohle, že ono jde o spoustu věcí, třeba tady konkrétně v GTAčku, tak máš korvety a to je jedno z těch dražších aut, jo. A je to auto, který třeba v nějaký misi máš ukrást. To znamená, že ten vlastně výrobce nebo ten držitel registrované značky může žalovat tu hru, že vlastně nabádá. Vybízí k tomu, že auta téhle značky se mají krást. No, třeba. Jo, tak prostě nějaký hovado to takhle může pochopit, takhle to může třeba vyznít a už může být problém, takže... za značky zbraní všeobecně se normálně musí zaplatit, nebo prostě musí být dohoda mezi tím výrobcem té hry a držitelem té značky, třeba v tomhle případě zbraně, jak byl ten dotaz postavený, jinak to tam prostě být nemůže. Ale třeba jak Radek správně říkal, na vojenská označení zbraní všeobecně většinou, co já vím, tak není nějaká jakoby licence, protože to je prostě vojenské označení, že jo? Třeba Humvee. HMMVV. Je vojenské označení pro Hammer, Multi, něco vagon. Jasně, jo. Tady si necháme non-kontakt asi, protože to by nás, a i když. Tak jinak už se pomalu blíží půl, takže asi už pomalu teda přejdeme k tomu, že se GTAčko bude ukončovat a podíváme se na to Chivalry asi ještě, teda nakonec. Asi zahrajeme všichni tři. Ještě tam jsou dva závody. Tohle bude maso. Kurňa. Teďka koukám zrovna, jak je to s tou M4, jaký je její oficiální název. On je totiž velký rozdíl mezi civilní verzí a... Ano. A... Jo, tady to je napsaný, že M4 bez A1, to je Colt model 920. Jo, a co na tohle to označení zase spoustě lidem jste řekne, protože po tímhle označení mi prostě neznají, že jo. M4A1 je Colt model 921. A třeba tohle to samozřejmě nemůže prostě nikde figurovat, pokud tam to s tím ta značka nesouhlasí. Ale přiznám se, nejsem si úplně jistý tím, jestli třeba ty vojenské označení, jestli na ně nemusí být schválení, protože to mám taky dojem, že nemůže být úplně všude. Ty vojenská označení, čemeče? Fakt. To jsme možná kecali úplně. Nejsem si tím úplně jistý, ale prostě... Jo, musí se to kontrolovat. Nemůže vývojář prostě do hry prdnout něco, s čímž držitel značky nesouhlasil, protože s tím může mít velký problém. Ať už soudní, nebo že přímo by ten držitel ty značky řekl, tuhle tu hru nebudete prodávat, protože v ní figuruje naše značka námi, jsme nám to nedovolili. Ano. Samozřejmě v lepším případě pouze odstranit ty značky z té hry. Fuck my life. A ještě vyplatil nějakou pokutu. Proč z tebe stoupá zelený dým od kol? Tam máš nějakou dýmovnici furt puštěnou, nebo jako... No to je, ty si můžeš změnit kouř jakoby kol. Aha, takže máš jako pneumatiky natřený na zeleno, nebo jako já nevím. Můžeš si to představit, no. Aha, představit, no dobrý, tak já se to radši představovat nebudu a podívám se dál do dotazu. Tak. Ježišmarja, to ne. Tak, Radek cheatuje, prej tady někdo napsal. Ha. Co? Jak? No, to mě taky zajímalo. No, ano, dám si pohled z první osoby. No, tak někdo může považovat to vždycky za cheat. Takhle to vypadá při pohledu z třetí, jako. To není o moc zajímavější ten závod. Uhni. Ježíšmaré. Lidi, proč? Jsou v plánu jiné co-op singleplayer hry než ta Arma 3 v Apexu teďka, no, ono totiž moc jiných jako, jakoby her, kterých se dají hrát, kampaňových v singleplayeru zase tolik není dobrých, jo, už to bylo spousta samozřejmě her, které se daly hrát v co-opu, i na PC, ale že by byly nějak extra dobrý. Já jde do druhej. Tu jsi tam udělal dobrou točku na tom jednom místě. Já jdu první. Takže můžete třeba napsat nějaký návrhy nějakých takových co-op her, který se dá kampaň projít v singleplayeru, aspoň teda ve dvou hráčích, ale jako nenapadá mě jich bohužel moc, samozřejmě pár jich je, pár jich máme i v plánu už, právě z toho důvodu, ale... Battleborn, ano. Teď je ve slevě, myslím 50% nebo něco takového. No, Battleborn už je pořád ve slevě, protože ho prostě nehraje dost hráčů. Ano. Tam dostat se do Incursionu, což je podle mě nejlepší mod multiplayerový v Battlebornu, někdy to trvá i 20 minut. Aha. A někdy se prostě stává, že to pořád hází proti sobě ten samý tým proti tomu samému týmu. Jasně. Tady teďka byla otázka, bude Counter-Strike Go? Asi ne, hele, dneska necháme si to na někdy příště, dneska si dáme to Chivalry teďka na závěr, ať si teda zahrajeme všichni tři. Jak na konci tam proletělo to auto s tou anime postavičkou na kapotě. To je takový funny moment, já se na ten stream moc nekoukám, protože já jsem doloscerolovaný na chat, ale vždycky se podívám nahoru, mrknu a tam prostě nevidím, jak stojí nabouraný auta a najednou kolem nich prostě v podúhle 90 stupňů prolítne anime auto prostě s tou mrkající holčičkou na kapotě a hello. Ach jo. No, tak. Objeví se na kanáli Company of Heroes 2. Hele, já jsem si to koupil, je to ve slevě a docela bych byl rád, aby se to na kanále objevilo. Případně i s nějakou modifikací, která to ještě vylepší. Ale říkám, teďka v nejbližší době mám jiný plány. Jo, teďka mám tolik plánů a tak málo času kvůli zase zakázkám, který stále mě neopouštějí na počítače, takže práce je dost, které se můžu věnovat a na kanál potom zbývám málo méně času, takže Company of Heroes taky na mém seznamu, i proto jsem si to teďka pořizoval ve Steam Salech, aby jsme z toho mohli něco spáchat. Ale jak blízko se nějaké video z toho objeví, nejsem teď schopen říct. Tak. To je strašně vtipný sledovat, jo. Anime Star Wars, The Old Republic v koopu. To nevím, jestli se mi chce hrát. Jako je to prdel, když jeden hraje světlo a druhý hraje temnou stránku. To jo, no, ale to je právě takový hrozně ohraný, mi přijde na druhou stranu v tomhle tam jako hledu, no. No ale zase by bylo vtipný, kdyby jsme oba jeli stejnou klasu. No. Sice pak je to těžší, ale pak bychom vlastně i ty klas questy a jakoby ten příběh měli společný, že s Tomášem, když jsme to dělali, tak já jsem hrál Inquisitora a on hrál Warriora nebo něco takového. Jasně. A právě ten příběh jsme měli, jakoby příběhovými se jsme měli každý vlastní, že jo, takže tam ten druhý do toho nemohl zasahovat. A kdyby jsme měli stejnou klasu, tak je možný, že bychom ty příběhové mise vlastně tam taky rozhodovali oba dva. O tom, co já jsem jistý, jestli potom právě taky to není rozdělený, jestli ta hra to prostě takhle podporovala, víš co? Nevím, no, to bychom se museli podívat na nějaký forum, anebo někdo chytrej nám určitě napíše do chatu. No, jinak s tím procesorem, jak to dopsal, ano, to je jako za 2K, to je dobrý vtip, no. Asi tak nějak. Payday... Left 4 Dead 2, to zase jako úplně neberu, jako takový, no to jsou zase takový už hry, který už se podle mě, prostě YouTube jich je plnej, jo, tím, že bychom z nich natočili videa, jednak úplně s Radkem sami bychom si to nezahráli, že by nás to bavilo to natáčet a druhá věc je, že prostě neudělali bychom tím žádnou přidanou hodnotu na YouTube, jo. Takže buď prostě natočíme něco, protože chceme, protože nás to baví a natočíme to, protože by nás mohlo to bavit i další lidi, byť už to na YouTube je. A nebo točíme něco, co na YouTube prostě není, nebo je v malé míře. Takže prostě takhle k tomu, no. Hearts of Iron 4, o tom jsem mluvil na GeekTalku dokonce dvakrát, jak je to s touhletou hrou. Takže zase odkážu na GeekTalky poslední dva, nebo tři, teď nevím, jestli to bylo v tom minulém, nebo předminulém. Už se mi začíná zpívat, takže stačí se tam podívat. Age of Empires, tam není co-op kampaň, ale videa z Age of Empires 1 mám v plánu, 2 také a z 2 samozřejmě můžou být i nějaké party gamey, protože ta hra funguje výborně přes Steam. A z 3 udělám případně taky video, všechno to je na mém listě. Dark Souls. No, jo. To má kop vlastně. Fakt. To má kop, no. Jo, já nejsem jediný, kdo minul. Já mám Dark Souls 1, jestli. Já nevím, jestli máš ty. No, Dark Souls nemám. Já nemám žádný Dark Souls, ale hrál jsem je u kamaráda. Tak je asi za 5 € nebo něco takového. Já vím, to není problém ještě ani koupit jako to, no, ale... Jo, to jsou docela zajímavý návrhy. To Dark Souls by šlo. Ty Star Warsy potažmo taky, nevím, ještě se to musí promyslet. Já krátko už to pomalu finishu. No tohle je poslední závod. Jo, ok, dobrý. Saints Row má co-op. Aha. No. Ano, mám 3 i 4. A já nevím, jestli mám jiný z toho. Uvidíme. Jinak jako... Teďka prostě v nejbližší době počítejte hlavně s co-op kampaní z té Army 3 a pak se uvidí. Taky právě lidi po mně chtějí, abych dělal technolog videa, abych dělal videa o počítačovém hardwareu, abych dělal videa o počítačové grafice, o jednotlivých nastaveních. Teďka bych měl ještě já udělat to svoje vařící video, kde budu vařit. Slovy, lidi chtějí, abys dělal to samé, co Linus Tech Tips, akorát v češtině. Ano, ano, přesně tak. A ještě po mně chtějí, abych dělal právě videa ze her, takže jako... A to prostě všechno, prostě musíš dělat všechno. Prostě musím dělat všechno, no. Jako a všechno na jeden kanál. Linus Tech Tip je kromě toho, že má víc kanálů, tak s tím žije a... Ano, a dělá to tam asi 20 lidí. Viděl si... Oni v první řadě s tím taky obchodují. Viděl jsi, co mají za obrovský prostě skladiště. Oni mají vyloženě skladiště kombinovaný se studiem, kde prostě... Já vím, jak to u nich vypadá, já ty jejich videa sleduju, no, ale jako jo, takhle nezačínal, postupně se k tomu dochroustal, že jo, ale tady je prostě o to, že já nikdy jako ještě úplně nepočítal s tím, že bych jsem se jako YouTubem nebo něčím takovým prostě živil, jo. Je to ne, ale prostě je to v Česku... Tím začneš živit, tak musíš dělat všechno a na jeden kanál prostě všechno. Recenze hardwaru, recenze softwaru, videoherní videa, livestreamy, porno, prostě úplně všechno. Ano. A to hlavně. Radku, uděláme livestream nahoře bez, viď? Třeba by na to koukalo spousta lidí. No, myslím, že spousta lidí by se na to nekoukala a ty, co by se na to koukali, bychom nechtěli, aby se na to koukali. Asi takhle. Jinak... Můžeme udělat livestream? Uděláme livestream dole bez a nikdo si to nevšimne. No, jo, vidíš to. No hele, třeba Kordus teď nedávno jako zkoušel něco podobného. Ale víš, co to jsme Radku mohli udělat? Nějaký další livestream, kde prostě napíšeme livestream CGS dole bez a... Začne livestream. Víte, je horko, tak jsme dole bez, ale to vy nevidíte, tak je to jedno, jdem na to. Jo, no. Jo. No ne, a já jsem ještě, abych to jenom dořekl, já prostě nikdy nepočítal s tím, že bych prostě dělal jako nějakýho youtubera nebo nějakýho recenzenta prostě jako na plnej úvazek, jo, já prostě tohle to dělám jako vedlejšák pro vlastní zábavu, takže i z toho důvodu já prostě do toho neinvestuju tolik času, co říkal Teo. No, já bych se mohl vykašlat na počítačové poradenství, IT poradenství, stavení počítačů, servisování počítačů a dělat jenom YouTube kanál, dělat livestreamy, vylepšit tomu kvalitu, udělat si tady ten green screen, což by the way taky plánuju, ale kdybych ho nedělal ty počítače, tak už to mám všechno dávno, jo. Mohl bych právě dělat, rozšířit tu tvorbu o nějaký pravidelnější série, pravidelnější livestreamy, ale jako já prostě v České republice stále jako nepovažuji z dlouhodobého hlediska to jako za bezpečný job, jo. Protože prostě za 5, za 10 let se může něco stát, lidi člověka přestanou sledovat kvůli něčemu, může vzniknout nějaká aféra, nějaká pomluva, cokoliv, nebo prostě, já nevím, vypadne YouTube, a co já vím, jo, nebo začne být placený, já nevím, cokoliv se prostě může stát. Prostě ta práce na YouTube je strašně nejistá, když potom by člověk hledal práci, tak jako najednou co bude dělat, že jo. No, takže já jako opravdu nepočítám s tím, že bych YouTube / streaming někdy dělal jako prostě hlavní job. Takže teďka studuju, proto si tady dělám vedle z toho podnikání, kterým se docela efektivně živím, až dostuduju. Když najdu dobrý nějaký klasický zaměstnání, tak se nechám pravděpodobně zaměstnat, protože je to prostě bezpečnější. Nebo se mi povede nějak rozšířit tu moji živnost a budu třeba fungovat jenom na tom, ale prostě čistě ten YouTube a takhle to asi ne, no. Já jsem vyhrál ten playlist vlastně. Tak. Takže co tady ještě dál? Co tady ještě někdo psal? Co vydávám v práci, tak ten Apex vypadá fakt pěkně. No jo, Apex vypadá moc pěkně, plnohodnotné rozšíření pro Armu 3. Akorát, že když to zkoušel Radek, on nehdá, tak už tam hned našel bugy. No. Radek se hod nezapře, Radek to zapnul a asi během 15 sekund říkal, našel jsem bug. No. Tak ale když někdo hledá bugy, tak je většinou najde. Hlavně když je něco... No tak já jsem je nehledal, oni se objevili přímo přede mnou. No tak ale Radku víš, že máš auru, jako jo? No tak jako. A tak jako je to samozřejmě sneaky preview, tak co bych dočekal. Dopočíte mi někdo nějaký... že jsem vyhrál, jej. Tady někdo se ptá na herní notebook do 30 000, pokud chceš odpověď ode mě, napiš to do posledního dílu Techtolku, já ti tam něco najdu. Tak, co si myslíte, že neumím slova, nebo spíš přidám slova, tam kam nepatří. Co si myslíte o Chrome OS? No, já si o něm nemyslím toho mnoho. Já ho nepoužívám, protože je strašně omezený, ořezaný a leda je to dobrý jako prostě na prohlížení webových stránek, koukej na hodně málo výkonných a levných notebookách. Ničemu jinému to pořádně není. A to je asi tak všechno podstatné, co bych tomu řekl. Okay. Tak to Chivalry na posledních 20 minut. Se mě doptá, Radku, netrpíš nemocí z práce? Ne. Jednoduchá odpověď. Tak. Very well, tak prosím tě, Radku, zhoď to. Přepni na tu talking část, aby tam byly ty naše reakce a pustíme si to video, jo? Ale to musíš zapnout kameru. Za jedno. Jo, druhý... já mám OBS-ko, to je vše. Tak, já zapínat kameru nebudu, protože bych ji musel hledat. Jinak, zapínej, ty zmiz. Tak, zapnu ti kameru. Jsem tak tu opět vidět. Jak tam bude ořízla, protože teď je tam navíc Teo. A je to dobrý. No. Dobré, to... říkáš. Tak, co to mělo být? Normal Brity. OK. Tak, si to dej na začátek a odpočítáme si to, ať si to pustíme. Počkej, takže kopírovat link. Jinak a link asi hodí do chatu, že by to chtělo? Aby lidi teda věděli, na co se koukáme. A tak já si myslím, že by neměl být takový problém ho pustit do toho videa. Nebo ne? No, asi radši nebudeme riskovat, pustili jsme to do chatu. V chatu. Jinak můžeme to dát do popisku videa potom pro lidi, co se budou koukat ze záznamu. Jsi si jistý, že si postnul ten link na to video? To já tady vidím stropu. Jo? Aha. Já to tam hodím. Sorry, mi se to neuložilo do clipboardu. Ne, počkej, to je blbý. Tam dal něco blbýho, ano, to tam dal. Zase se to koukal. Simsnovi nejlepší senky. To je dobrý, aspoň víme, co tady děláš mezi tím. No, dobrý, tak poslední odkazy jsou správně. Tak, jinak jenom se ještě připomíná, v popisku videa bude jednak odkaz na tohle, aby se na to diváci podívali, kteří koukají na záznam, a potom druhá věc, co tam bude ten můj stropol na to, jak mám teda ten Doom 3 natočit. Jestli s češtinou bez, jestli BFG edici, nebo základní s lepšenou grafikou, tím pádem bez češtiny, protože tam budou ty možnosti. Tak, takže, Radku, máš to nachystaný, můžeme to pustit? Lidi to vlastně uslyšejí, protože já to mám do sluchátek, že jo? Takže uslyší, co se tam děje. A to nevadí. Dobrý, tak to nevadí. Tak snad tam ten zvuk nikdo neklejmne. Dobrý, tak Radku, a to odpočítám, jo? Že 5, 4, 3, 2, 1, lunch. Tak. Living in America has been quite a gap. Yes, hello, we're British. This strange contraption appears to only come in useful on two occasions. Tea time and bath time. It's coming up now, darling. You see, she's very horny. Darling, I want more. I don't think I could fit any more in, darling. Oh, checkmate. Indeed. We also have an infernal servant named Shitling. To tenhle kanál neznám, tyjo. He takes my coat, my shoes and my cards. You're very brave, darling. You missed one, master. He assists with much. Pull the living room! I'm feeling sad. Cry for me. Yes, let it all out, my dear. Já se nejsem jistý, jestli některé lidi to pochopí, některé ty věci, ale... Tyjo, já myslím, že tohle bychom ani nemohli pořádně vysílat. Jo, no. Disabled children, you see, one of them is a rolling punchline and the other is American. I'm trying to watch America's Got Talent. Britain's Got Talent too, dear. I want pizza. No, darling, that's not very British. You guys are not British. Well, you just earned yourself another episode of Downton Abbey. This is stupid. Jak jsem se podíval, tak komentáře pod videem jsou taky docela dobrý. I Mě by zajímalo, jestli tohle vymysleli hned, nebo to měli už vymyšlený před tím referendem. To bylo ještě předtím. Jo. Jo, 30, jo, už to vidím. Jo. OK, komentáři pod videem jsou docela pochopitelné. Jo. What on earth is this? Říkám, myslím, že spousta lidí to absolutně má šanci pochopit, pokud trošku nejsou zasvěcený do problematiky a neumí dobře anglicky, ale... jako, jo, no. Teo, dobrý, dobře, ty jo. Komentáře k našemu streamu jsou... Tenhle kanál je naprosto skvělý. Já ho neznám, čověče, jak jsem ho minul. No, to dělám potom. Tak, OK, co zpátky v komentářové sekci? Tam se řeší VPNky. Ano, tam se řeší VPNky. Co to je za video? Majku, je VPN bezpečné? No tak pokud si ji zabezpečíš. Samozřejmě, jakože VPN může být špatně zabezpečená, potom je nebezpečná. A když je dobře zabezpečená, tak není nebezpečná se jako ze vším. A všechno se dá hacknout, jako, ano. Jde to jenom stížit. Asi takhle. Ty má ještě takový britský jméno, Brandon Rogers. No, spíš americký. No, to je spíš americký. Tak. No. OK, takže, Radku, time for Chivalry. Takže my půjdeme rychle najít server, protože za 12 minut máme oficiálně končit, takže ještě trošku asi přetáhneme. A to znamená, kde mám hru. Takže dáme si Medieval Warfare, předpokládám, že? No. Jo. Medieval Warfare, klik. Medieval. Chivalry. Ještě já jsem tady nedopsal ten příspěvek. Tak mezi tím najděte server, já se tam dopojím. Javol. Server bude na internetu. Možná. Skutku. I can't tell if you're fruit or vegetable. To je skutečně povedená satyra. Není nad kvalitní... Jo, malinko přehnaná, možná zbytečně, není nad kvalitní YouTubeovou tvorbu, a sice tohle a Filthy Frank. Já to mám v okně kvůli streamu. Tady v tomhle případě to nemusí mít o okně, ne? Kvůli streamu, co jsem měl na jednom monitoru. Ano. Ne, mě se zase resetovalo nastavení, kurva drát. Full screen. Potřebuju to hrát ve full screenu. Tak. Zpátky do stream. A game capture bude Chivalry. Přidáme i Majka. Ha. Co? Kam mě přidáte? Nic nevím, všechno popřu. Někam připozvíme, počkej, ty jsi mě pozval přes Steam Friendy? Ne, ještě ne. Jo, já to mi totiž nezaplí. Historii. Máme v historii žádný. No, it's time to play. Tak server, hledáme servery prázdné. Borderless, takhle. Tak. Official, dáme si free for all. Tě prdel. Prázdné free for all servery. Unreal Engine. Official Free for All West 200 ping, tak to nechcem. Tady je 80, ale na ten se nepůjde připojit. Jak jsi nastavil filtry? Jenom Free for All. Free for All, ping pod 200. To bych mohl taky, no. Ping po 200. A ono i ten Team Deathmatch jako není špatný. Nebo dáme všechny game mody jenom ping po 200. To je to. To je docela rozumné řešení. Ano. A hledáme prázdný server, ať nás tam hned někdo nezabije. Obrazně nikdo hned nekýkne, že nás tam nechce. Třetí říše. First person, pro 16 hráčů, 100% friendly fire. Já vždycky miluji takový ty public servery, bez hesla. kde jakmile se připojíš, a jsou prázdní, nikdo tam není. No. Jakmile se připojíš, tak do 10 sekund tě vykopne admin, že to je private server, že tě tam nechce. Jo, no. Ale hlavně, že tam nikdo nehraje, vole. Najoinoval jsem nějaký server. Radek najoinoval nějaký server. Hej, co norda. Zapínám hru. Pozdě. Mason Arda. Abych to taky mohl tuhle tu část aspoň nahrát. Už se tady napojou ty vole BGS, Jarin a Al-Qaida za mnou. Jo, ty jsi mi dal kamerku. Já. Ty jsi mi dal kamerku do toho. Ano, to nebude vidět, ale pořád nějak se napřahuješ, nebude vidět tvoje rukavice. Ale bude. A moje kamerka je větší než tvoje. No need. Teďka si určitě vymyslí nějaký. Není větší, co to kecáš? Je větší o pixel nějaký. Radku, no. Seš modrej nebo červený? Já jsem červený, Teo, rozkuchám modrej. Tě, až budeš na druhém týmu. Nějaký social justice warrior teďka určitě začne spamovat do chatu, že já tě určitě, Radku, nějak vykořisťuju a proto všude musím být víc. Já ty kamerky klidně dám do horních rohů, co to je? Ah, bože. Ty jsi mě pozval do hry, tak já se zkusím připojit. Připojit. Fuck. Yes. Get ready. Get Shrek. Tak. Get Shreked. Ty, já tady mám za play motion blur, the fuck, nechci. A k tomu operaci Flashpoint budeš mít v češtině i s dubbingem, pokusím se. Samozřejmě takovouhle hru bych jsem se pokusil mít normálně s tou lokalizací, která se nabízela. Tak, už jsem se mě to tam nepřipojilo, Radku. Mně se to failnulo. Ježišmarja. Ježišmarja, zkus mě pozvat potom znova, až budeš moc. Tak lidi. To magoři. Je větší o 3 pixely dokonce, tak jsem... A to nemám full screen, tak vidím. Co zdrháš, Rame? Vy si je měříte v pixelech, no samozřejmě, čím jiným bychom si je taky měřili, v DPI, ty vole. No, Pepe. Tě ubil. Teo, si lama. To je větší rýč. Větší rýč. Tak, IP serveru, inteligentní, napsali IP server, dokážu se zkusím připojit přes IP. Když si vzpomenu, jak se to tady dělalo. Tak já nás dám takhle do opilsitých rohů. Počkej, jak se při... Dva, ne. Co s favorites musíš? Který z těch peasantů je Radek? Ten vzadu! Shit. Vrať se, ty prase! Pako. Ať jednou trefím. Já jsem asi slepý, ale nevidím to políčko, kam se zadává ta IP adresa. Hello. Hello. I am lost. You stupid fuck. Sila, Mateo, musím tě nakrájet. Oh my god. Tak co půjde to? Kill them. Tak celý staklít, jo. Ono se to zaseklo. Je to... Počkej, to... už se něco děje? To bylo jenom nějaký zpomalený celý. Hello. 2 na 1 vyprasat a... Tak, týmy jsou vyvážené, tak já si pustím nahrávání, doufám, že mi to nekrešne pro změnu můj počítač. Hello. Tak, nahráno, puštění, nevím, jak se to říct, jak zesynchronizuje, jestli ode mě ten záznam vůbec bude, ale to je jedno. Tak, komu se nám přidat, je to vyrovnaný. No, já jsem červený, Teo je modrý. Radku, když jsme to hráli naposled, tak jsme se vůbec nemohli potkat, viď? Je to možný. Tak já půjdu k Teovi. Přesila! Takže unfair advantage! Takže ty jsi u modrejch, Teo. Jo, já jsem u modrejch. Aha, okej. Pro jednou budu s tém, jo. Pokud dobře vidím, tak ses přidal právě k červeným. Tak to byl automat, já si tady vybírám červený. Teda červený, modrý normálně, takže... Jaj, mi se odemkla nová zbraň, jsem si toho všiml. Já se zmusel tu svinskou kombinaci. Byl ty peasant. Pozadí se ozývají hrozné zvuky, jak by mělo být. Počkej, tak aha, no já jsem fakt u červených. Waiting for next round. Jo. Lidi. Normálně, vy si ubližujete, proč to děláte? Tady asi nebudou úplně honorable souboje, co? No tak jako, někdy se najdou. Dokud to bylo vyrovnaný, tak jsme si vždycky mohli najít jedna na jednoho. Hele, Teo. Ten týpek z kuší, který po mně právě vystřelil, se mi vůbec nelíbí. Ty vole. Nebo že ho mám velkou vítli. Počkej, já jsem si vzpomněl, tak se to sehrálo. Jo, takhle, takhle. Jste blázniné, ty vole, 4:2. Zabil jsem Al-Kaidu. Minus. Zabil jsem Jarina. Jdeme dál. Teo to zabijí. Vedle. Radek. Sakedyk, vole. Jako všude ten stít mít nemůžeš, že jo? Můžu. Ty máš takový ten hnusný obouručák. Já mám svoji turbopaličku. Rekt. Je tu někdo? Ne. Ne, je hotová. Gigantská férovka. Asi tak nějak. Připojil se čtvrtek k našemu týmu. Ne, všechno je ztracené. Máme bojový pokřik, tím vás zaženem. Já se tady aspoň otevřu chat, ať vidím, co se v něm děje. Jaká je vaše oblíbená značka sluchátek? Ty koko. Sennheiser. Tak, to máš stejně jako Fiji, Sennheisery jsou výborný sluchátka. Ty vole, ty vidle, ty jsou taková mrtka. To si dělá prdel. Ty, ten mě praštil tak, že mi rozbil ragdoll. Něco mi říká, že jsem teďka upíčen já. Byl jsi sám proti našemu týmu. Ale co se tam stalo? To já tady odpovídám na chat, tak kvůli tomu můj tým prohraje, to nemůžu už dělat. No, tak to nedělej. Já už to dělat nebudu. Majku, do Arma CVA se mi povedlo v pohodě dostat češtinu i s dubbingem. Skutku. A dubbing stáhnu z úlož to. Já bych náš někde vyhrabu svoji normálně verzi. Ty vole. Jo, dobrý, jsem dal Radka. Kde se tam vzal? Už si mě nevím. No tak ty byla hnusný, ale ty jak si ještě poskočila, přepůlil ho. Leta! No to je tak, když lidi neumějí mlátit v grupě. Ne, jsem byl umlácen. Jsem spamoval útoky, což jsem s tím jsem nepočítal. Ano. Už se napoje víc a víc lidí, ty jo. To je vždycky, jakmile na nějakém serveru je prostě pár lidí, tak se tam začnou připojovat všichni. Ale proč jsou přece připojují jenom k vám teďka? Ne, je to vyrovnaný. Není, když máte o 2 víc? Pravda. No, děkuji. Pěkně, ale vypadalo to, že se to bude vyrovnávat. O tak. Au. Jo, mezi třema tělama jsem protáhl svůj dvobouručák a propíchl jsem ti hlavu. Na to úplně to kladívko není dobrý, jako no, není na multifight, no. Au, vada. Co říkáme na AMD 380, jsme v tomhletom live streamu říkali jste už 5krát. Tak. Ale lidi tým balance jako trošku. No, jako... Mason Order is victorious. Všichni táhají obrovský obouručáky, to není fér, mám Denisi, ty zráče. Ty jsi vypnul kameru. Já? Ano. Ne, já jsem zapl OBS-ko, abych natáčel. Ježišmarja. Ty kokot. Počkej, ale ty tam nemáš ani... Máš tam svůj? Dívám na ten stream. Ne, počkej, já tam vidím v tom záznamu a mám ho live. No teď si vypnul kameru, teď je vyplá. Teď? Ano, teď. Aha. Ale jsem to neudělal. To udělala hra v tom případě. Teď zase zapnu. Ona se vypla. Nemůžeš mít puštěný OBS. Ale já jsem měl doteď jsem to nahrávám od začátku. No tak z něj vyhoď kameru. Ale já v něm nemám kameru. Ze všech cen. Já mám všude deaktivovanou. Ne, úplně nesmí tam být vůbec. To neudělám. Víš, kolik já to mám scén, to bych dělal půl hodiny. No, bláznil. Víš, kde jsem? Já jsem mimo bojiště. No. Aha, tady je aktivní, už to vidím. Tak, jo. Zpátky. Last team standing. Už běží, super. Se zemek, že se aktivovala. Tak. Bojujeme do poslední ženy. Počkej, u Mason Odru je teďka souz 3 z 9. Teďka půjdu červeným, no. OK. Když jsem si, mám si vzít kladívko nebo obvodka? No, to je výrobka. Yes. Hold the phone, tady probíhal ty vole nějaký nakalý. Reach, pič. Počkej, já se vezmu vidle, vole. Uvidíš Reach. Si potřebuji na expert match. Neumím ho použít. Si potřebuji na expert match, tak s ním bojuju. Tak je zase jednoho o nás víc. Klik jdem. Teď střely. Je, on mě... Kriste pane, tady se bojuje. Jsem teďka s Radkem, že? Možná. Takže s tém nejsem. Fuck. Takže jsem ho přepnul. Haha. Do boje. Tak určitě. Kde je ten poslední? Jako jeden z našich hráčů je zběh. Koukám, no. Třeba já, víč už. Ale... Zase se prostě připojil tam, kde bylo málo lidí. Kde? Jsem nevěděl, že to udělají všichni potom. Teo, kde? Jak bych tě odnavigoval? Je úplně z vašeho pohledu na pravé straně mapy a pohybuje se směrem k mlínu. Aha. Tak tam je. A teď budu jako real-timeovou strategii sledovat, jako tam prostě, víš co, z pohledu zhora. A už se na něj sesypávají. Zabijte, zběhá. Byl jenom můj, Byl nějaký levej, toho jsem i já tím oboručákem, být to neumím, byl schopen porazit. Get together, brothers. Get together. Charge the fuckers. Mě to stej. Radku, musíme se držet taky jednou spolu, výjimečně. Aha. To většinou neděláme. Žádný řek, kterou hrajeme spolu. Ano. Ty brďo. Jsem piča. Au. Au, fuck. Ale zabil jsem ho! Tak jdu sledovat Majka. Jako tady zabijte, jo. Kurva. Ne. Zabijte, ale já jsem zabil, ale další už byl moc. Dobře. O. Jo, Footman zabil letíře. Do boje. Já chci koně. Počkej si na For Honor, to bude prdel. Give me a horse. Radek, kde je Radek? Tu je Radek, běž první. Jdu. Fuck you. Někdo hází věci. To jsem já. No, a nejsi sám. Počkej Radku, budou ti krýt záda. Hlavně mě nezabij. Moc se napřahuješ. Au. Jak ryju dí záda, jsem v prdeli. Je nás tu míň než jich. Je. Jak to, že je takový rýč? Ne. Wow. Jo no. Yes. Hlava, ne hlava, všechny hlavy padnou. Ano, v skutku. Tak kolik máme? 23:06, tak ještě... Nějakých 10-15 minutek. Do bojů. Jako musím fakt říct, že to Chivalry takhle na zahrátí s přáteli je výbornou hrou. Prostě do okamžiku, dokud tam někdo začne exploitit ty mechaniky. Zabijte to svině. Ne, mi to s tím oboručákem nelít, než bych čekal. Dobré. Mám ho. Na něj! Spolupráce! To bylo trošku nefér, ale jako jo, no. Je to spolupráce. Nepřítel si nezaslouží žádné slitování. Já no. Proto takhle v reálných bitvách nikdy nebyl nějaký legendární dobrý válečník moc, protože ano. Většinou to prostě, byť ten člověk mohl být z sebe lepší voják a všechno, tak prostě se dostal, a často se prostě dostal tak blbý situace, že prostě chcípnul. No prostě válka není 1v1. No právě no. Ty brďo. Ty brďo. Ty brďo. Moc nepřátel na záda. Ty vole. To ne. Nemohu bránit. Oni nás rozdrtí, Radku. Ne. A, tamhle. Kant je sundá všechny. Kant má štít, on to zvládne. On říká, on má štít, on to zvládne. A vidím, jak mu propíchne tu hru. Jo, no nic, tak ne, no. Ale já si musím trošičku víc. No takhle to vypadá, protože ty lepší hráči z naší strany byli na jednom místě a skočilo po nás 4 lidi najednou, že jo. A přesně takhle by to vypadalo právě. Au. Ty brďo, to prostě nejde, já nestíhám ani ustupovat. Sorry. Teď jsem omylem píchnul jednoho svýho. Oni jsou na mě zlí. Oni mě začali normálně vyhledávat v těch fightech. Já chci ten meč, ale 38 kg to je ještě docela brutál, no. Bych si tak, k tomu dostal. 1v1. Dej mu. On se dlevda vyčerpá tím, že bude furt máchat do prázdna, no tak. Ne. No já jsem chtěl říct, že furt máchat do prázdna, ale zřejmě ta strategie nebyla tak špatná, no. Tak protože se počas upgradeoval se svoji zbraň. Z dvouručního meče na kladivo dvouruční. Jo. A běží z něj dopředu jako z hlapardu. Jo, no, má i bodec, koukám. Má. Má tupou, ostrou a ostřejší stranu. Taky hrozný tank, ty vole, tady tohleto. Dobrý, zavrli jsme se tanka. Dobrý. A jednoho z jeho střelců. To jsem nechtěl. To jsem nechtěl, to jsem fakt nechtěl. To už jsem byl napřáhlej, nestihl jsem to zrušit. Fuck it. Do nich. Do nich. Píš do něj. Víte se navzájem vyšpejí. Proč? Nope. Ne, on to promáchlejš. Tyjo, to není fér. Asi 2 cm od tvý hlavy byl ten meč. No. Ta halabarda má větší dosah. No. Ale já jsem... Jste 1v1. Tak pojď ze svým. Ralmek. Minus. Znovenej, no. Jo, no. Ralmek to dal. No to já potřeba zlamit, tyjo. Tak, nějaká strategie pípne. Tak, lidé koukám stále přibývají, což je potenciálně dobře, větší bitovní hřova musí být. Za to, že já nevím, proč chodím dopředu a potom okamžitě zhebnu, protože se na nás jako vyřítí taková parta netykavek a... Pojďte jo, pojď si to rozdat. Nás se tu vrala. Kam ty jdeš, nikam nepůjdeš bez mě. Co to je? Jarin. To si dělá prd. Jo, on má... Gej. What? Jak to, že jsem promáhl na prázdno? What the... Tohle jsem nepochopil. Dobrý. Tohle jsem vážně nepochopil, proč... a teď taky nedostal hit, přitom ten meč už si ze mě prošel skrz něj. A... To se tu snaží o... Jo, aha. To bylo jako co tohleto? Aha. Vítězství je na naší straně. Vypadá to tak. Teď je to vyrovnaný na počet aspoň. Se nikdo nemůže nic vymlouvat. Já se stejně vymlouvat budu, protože mi to nejde. Je nás víc. Ty brďo, já jsem si teď uvědomil, co mi teďka hrozně schází. Jo. Za A, za celou dobu toho livestreamu jsem se ničeho nenapil. Aha. A za A, naposledy jsem snídal. Nevím, proč jsem si to uvědomil až teď, ale asi už ten pocit přišel v tak trýzní, že... No, snad ne. A ten dostal IKáčko zase. Teo. Radek mě říznul do nožky. Vy máte lušišníka. Wow. Kurva, tohle se mi tady vážně nelíbí, jako fakt. Do hajzlu. Pěkně si dostal. Bych chtěl opravdu vidět toho týpka s tím mečíkem, s tou šavlíčkou, jak vykryje tu obouruční sekeru prostě. Ano. Prostě já nevím, to, taky ten systém toho krytí je tady tak divnej. Mason Order is victorious. Tady vyhráli jsme. To byl finální konec. Finální konec, ano. Ano. Tak finální, jak jen může být. A na naší straně byl One Punch Bomby. Byl jsem druhý. Na skóre. Já jsem byl třetí, lol. Jak je to možný, jsem to úplně dělal totálně. Nechápu? Nechápu, jak je to možné, upřímně. Tak, podívám se do chatu při té příležitosti, doufám, že se mi nevypla webka, ne, nevypla, dobrý. Tak, a... Už to říkám, jak to chce samostatně. Tak. Mason Order! Night! Ježíš, to je tohle. Bojujeme. Tak. OK, v chatu se nic neděje? Ano. Pokračujeme. Tak, teďka je... Mason 6, Agáta 7, takže jdu k Masonu. Yeah. Zasakná. Agáta už je 8, takže já budu červený. Plně maximálně, tak. Já to je tato mapa. Ano. Ty vole. Radku, za zády, za zády! Ježišmarja! To je to takové nějaké stísněné. Tak, udělal jsem to, co správný rytíř má udělat, a sice chcíknu v prvních 2 vteřinách boje. Kick player? Proč? Team damage. Ale ne. Ježišmarja. Já voutuju, ne, mě nemůže zastřelit, tyhle. Stělit. On mě míří kuší, jak to nedělá. Je to 3 na 2. Ze zadu. Jdou po nás, ze zadu. Ježíš, oni mají 2 lučišníky, jo. Mají hlavně kušníka. Bat. Low. Jo. Byl kiknut. Proč jste ho kikli, kokoti? Já jsem sám? Ano. Já jsem úplně sám, jako jo. Proti 2 lučišníkům. Lo. Jeden střílí z luku, druhý tě zastřelí z kuše. To trefil tě do kolene. Propích mě. Get wrecked. No, to teda, protože jako co já mám, jako proti lučišníkům si dáte prdel, ne, jako. Utvořte obranou linii. Ne, že by to nebylo efektivní, no. V takhle stísněných prostorech ty luky a kuše jsou docela jako... A jak to, že mě to netrefí? Ten tu byl dobře schovaný. A Radek to dostal z kuše. Jak? Já jsem to dostal z luku. Forget. Nope. Vedle. Nope. Kde je ještě něco živýho? Tamhle. Uprostřed místnosti tam jsou. There they are. Damn cunts. Lol. Nope. Nope. Rejecting your attack. Stupid shits. Tak to nevěděl moc, co děl. Teo, jsi bez lučišníka. A jsi bez nohy. Bez života. Shithead. Tohle se mi nějakým zázrakem povedlo. Nevím, jak jsem to přesně udělal, ale... Hej. Tak, nechci Radku, kde tě mám, tady seš. Proč chodíš spodem, já chodím horem, je to vždycky spavne nahoře. Ty chodíš do té největší vřavy. Ano. Ale počkej, co je tamhle? Ne. Levda. Ježišmarja. Tak to bych zvládl. Ty jsi umřel, ty jsi měl mají. Ano, protože jsem se nekryl. Já tě normálně vystřídám, jo? Jo, tak. Sorry. Střídání stráží úplně jako nevyšlo podle plánu, ale... Jo, vyhráli jsme to, tak o to jde. Nejdu hodem teda, no. Vpravo. Aha, já jdu vlevo. Ale to dneska tady spawnoval na téhle straně, hele, kdo to je? O, tenhle tento. Co si zač, Teo? Suck my dick, ale... Že má kamaráda. A máte nepříjemný obouručák. Ne, dva nepůjdete, až mi jde. Vyřídím je jedno, tak a teď druhý. Tak pojďte, šmída. Tak máme Majka. Majk to tam kop. Já si myslel, že jsem mimo rýč, co? Co ty šmejde? No. Nejde, co? Tak když hitnou ze řadu, tak už jenom Teo a... Tohle. To bylo co jako? Mě chtěl ukopnout. Tohle máme vyřešenýho a já jdu pomoct tamhle kolegovi v nesnázích. Protože vážně nesnáším tuhle červenou špínu. Au, au, to bylo kompíčko, který neumím tak rychle. První jdeme si, nice. Nakopej mu to jeho prdel. Ne, škoda. Přišel o ručku, ve které držel mečík. Zatím se nám daří. A Radek se dole. Teď mi to spavnulo vpravo nahoře, tyjo, to je... No, a jdu nahoru. Já jdu za tebou. Hej! Cooperation! Tak jednou pojď. Klik jdem. To uběhnem. Ty si zůstaly ty mrtvoly z minula. Ano. Je vtipnější, když si dáš 0 rek dolů, že může být ve hře. Hello. Majku, proč nestreamuješ to dneska? To nebylo celkově vůbec v plánu, takže stačí, když to nahrám jako video, stačí, když streamuje Radek. Au! Jo, ty hajzlovi, zezadu jdou! A já jsem nic nestihl udělat. Vy nás obešli! Já se jako pozoruju chat, odvádí to moji pozornost od hry. Tak. Radku, pojď se. A vše proti sobě jenom dva, jeden z nich má vidle. Tak, trošku mířit útoky. Wait. Vy vidláci, ty vole. Dobře, ale Radku se vzal oba dva, než ti usekli obě končí. Tak je to náš špína ze zadu. Hele, aspoň jako když spolu moc nekooperujeme, tak v tom mým záznamu budou ty tvoje úžasné momentky. Ano, ona z té první osobě tam moc dobře vidět. Jo, ale tak a teď hodně štěstí, ty. Hodně kurva štěstí, hlavně se trefí. Škoda, tak nic. Vždycky to jeho Teo nadšení pro věc je velice rychle ukončeno. Tak jdu středem spodem. Já jdu za tebou. Ještě střelce, co? To mi nebrání v tom mít házeče a ve velký... Je, budeš Radku, kam jsi to vlezl, tam, já tam za tebou nepůjdu. Oni se tady pobijou mezi sebou. Banda idiotů. To říkám. Cože? Přesně dle očekávání. Co jak to udělal? Mě propích vidlem? To je všechno? Pláky rychlý, ne? No, stačí kvalitní tank, vypla se ti kamera teď. To je fakt? Jak to? Jsem tam vběhnul, odtankoval, oni se pobili mezi sebou. Teďka to dělá Skype normálně, jako. Na férovku. OK. Hele, týpek. Oh, faggot. Au. Jak otočil hnedka, to bylo rozkošné. To byl dobrý manévr, dobrý. Trefil jsem friendly. Tak kde ještě někdo? Nahoře. Tyhle mě teďka strašně, no, máme jednoho navíc, ale to není tak velká výhoda. Mě teďka nějak vlastně válcujem, ty vole. Chudáci modrý. To je morálka, víš co? To teda koukám, ale tohle to je... To není morálka, to je, když se podíváš na náš tým, tak jako máme tam dva lučištníky, jako. No. Ty si myslej, že přispívají, ale... Well, ne. Do boje, vyhovada. Za mě nikdo neprojde. Jole, já bych potřeboval pomoc. Ty vo... Proč mi nešlo krýt? Jsem si dostával ty zásahy moc rychle. No teď jsem se dostal do bitevní hřavy, kterou tam Radek jako nestáhl na sebe jako minule. Docela mě to bolelo. Ježišmarja, ale ještě z výskoků, jsi jak nějaký Sparťaní. Protože máte kopíle obou ručáky v jedné ruce. Kill them, ty vole. Victory. Já jsem tentokrát umřel. No. Jseš MVP, Majku. No, já nevím proč. Jako, no. Já si furt nemyslím, že tu hru nějak jako umím. Já jsem měl sice pár her, kde jsem docela jako i viděl, co dělá. Ano, ku podivu hra s tím oboručákem je lehčí, než si s těma lehčíma zvoleníma. Já mám přesnost 97,96%. Hmm. Já mám 121,95. Hmm. Interesantní. Já mám jen 78. Já jsem dostal víc damage, než jsem dal, tak jsem to dobře odtankoval. Tak já zase počkám, kdo, na jaký straně kdo bude, abych to vyvážil. Já jdu vždycky k červeným. Dostanu balancera. Já jdu vždycky k modrým. Tak je to 5 na 6. K modrým. No už je, no musíš k červeným. Od červených se odpojil a k modrým se přidal. Ještě počkám. No už se nikdo nepřipojí, tohle je full. To. Když podržíš tab, že jo? Teď je to pro 9 každá strana. No to jo, ale že jo, teď je to 6 na 6 jako hráčů na serveru. No to jo, ale tak mohl se ještě třeba někdo mít pomalejší počítač a další dobu mu to mohlo loudit, že jo? Ježišmarja, co to? No prdele. Já se ztratil. Tady jsou pasti. Ty vole. Ty kráv. Z tohle mapu neznám. Já taky ne. Lučišní... Ježišmarja, jak mu seká ty nohy. Ježišmarja, to bylo hnusný. Lučišníci, je debilní. To mapu fakt hraju prvně. Takže bych nějak tuhle tu hru hrál, abych mohl... Se to zvolat s validou? Ne, no. Tam někdo je. Ha. It's time to end your life, Klevda. Takže se přidal na mou stranu, což je super. To máme zase, jednoho člověka navíc. Ne, máme zase jednoho u nás navíc. Ne, to se připojujou. Denis zběhnul ty, co nemají barevný řádek pod sebou, jo, tak, jsou jako tak ty se teprve připojujou. A proč tam není nějaký... No, ono to jakoby autobalancuje, když se připojujou. Jo, chápu. Ale pak si stejně vyberou svou stranu. No, to je zajímavý. Kde je někdo? Ta mapa je moc velká na ten počet hráčů. Ano. Teo, kde je ten zběh? Kde je Teo? Řekni nám to. Rozraď to. Rychlíš to, budeš všechno nestaunovaný. Bacha. Neřeknu, protože on jede s bojnickou strategii. Co, je to lučišník, ne? Samozřejmě. Nemůžu potvrdit ani vyvrátit. No, takže je to lučišník a je někde kukocky schovaný. Víš, že takhle akorát prodlužuješ vaše trpení. Jo, no. Zbojník, prej, tyhle. Ani nevíte, odkud může přijít smrt. No. Že spíš avkuje na spávnu. Odkudkoliv, anebo taky ne. To záleží na tom, jestli ten člověk ví, co dělá. Já vám čeká u nějakých z těch pastí. Ale no tak jako už bys mohl pohnout tou prdelí, ty jsi zbytečný. Řekni, kde je, oni ho najdou a zabijou. Já myslím, že jeden z vašich už ho našel. Radku, podlej tu kameru. Jo, už po něm běží. Je tam nahoře, no. Tak kam koukáš. Já tam zase budu pozdě. Fucking coward. A má našlápnuto dobře. Já už to vidím. Jak to je, umírá. Jo. Naděje umírá poslední, ale tohle prohrál. Dostali jednu čistou přezlepku a byl konec, tyjo. Tak ještě nevím, čím dostal, ale nic se tomu nedivím, protože většina věcí, co je v... No, tak. Většina, řekněme, zbraní, co je v téhle hře, kromě díky, snad pokud dostaneš přezlepku, tak je to konečná prostě. Ahaha. Jak se spouští ty klády, to se přes... Jo, tam je to lanko, už to vidím. Sakadik, ty vole, lučišníci. Kde jsou všichni? Budou kryt ty lučišníky, ty vole. Vole, my tady pronikáme do nepřátelského území, nevidíme nepřítele, jo. Ano. Ty, on to přežil ten pád. To je zhajzl. No. Není možný. Ty, on spadl až dolů a přežil to. A to ještě předtím kuchli. Kam běžíš, hovado? A on to má kamarády, pryč! my jsme navzájem proběhli na naše spawny a... Ty brďo, jak to, že utíká rychlejš než já, jak to dělají? Takže mi to žnali. Já ty hram už tě úplně nerozumím. A to neměli lehčí klasu než já. Já chápu, že třeba normální lehký voják byl rychlejší. Ale vy jste... Vy kreténi, přestaňte se kopat, když jste spolu. Hold the phone, tamhle vidím uprchlíky. Ne. Migranti. Hello. Would you please die? Or something? Jak má v sobě ten šíp, dokonce dva chudák. Jo no. A ještě ty ještě na něj nedej halapart. Až tu kopnul do kopce, ty. Ne. I don't like you. Al-Qaida tě zabil. Dostala mě Al-Qaida. To je právě hrdina Ralmek, ty v sobě ty dva šípy. Ano, to je Boromír. Neměl helmu takovouhle, člověče, ale jinak jako docela, jo, no. Tak jako týpka se štítem si dává. Třeba. Ještě toho lučišníka. No. Ty vole, tam jste ještě 4. To si dáš prdel, to jsou všechno lučišníci, jo. Víš, proč má popromil na zádech ten dekl od hajzlu? Od popelnice. Od popelnice. Byl popelářem. Ne, říkali, snad chtěl být popelářem, ne? Ne, byl právě popelářem. Jo, pamatuju. Víš, proč tahá Bobromil na zádech ten dekl od popelnice? Byl popelářem. Tak jako co by si jiný takový člověk, který dělal popeláře, mohl odnést, když se chce stát válečníkem? No ten dekl od té popelnice je rozumná volba, že jo? Ano. Dopí. Deko od popelnice byl... Ten deko od popelnice byla jasná volba. Jihlavanka. Ježišmarja. Teď jsme se asi určitě prohodili na spawnech. Ano. Už po mně pálí. Protože už se mi tahle mapa přestává jako líp. Tady někdo je. A, nepřítel. Ono, čím těžší klasu máš, tak tím víc damage dostaneš při... pádu z vejšky. Tak už ho někdo propíchně ten konečně, to teda trvalo, už mi někdo ty záda propích, tyve. Jedem. Tady kde jste kdo? Vás tu chcem všechny. Nahromadě nejlépe. Ja. Myslím, že jeden z vašich hráčů to má teď spočítaný. Ne, nemá, pozor, utíká. Tamhle jsou, proprava, přes řeku. Ježiš, proč ho nepronásledujou? To mají tam cikánskou férovku, tyhle 3 na 1 a oni fakt jako tohle. Prostě 2 se do toho vůbec nezapojí. A vyhrál no, posádku. Prohra. Jej. Tak pojďte vy, posádci. Teď je to tyhle velká černá férovka. Ty vole, vážně. To je červená. To je jedno. Jo, exploití, dobrý. Jo, exploití, no. Ejim. Ale neumí, bylo nás na něj dost, takže to nevadilo. Zasraný exploiter, chcípně v pekle a schoř v nebi. Jak je to tlačítko, jocečko? Souvi. Tak, kolik máme? 23:30, hele, tak tohle to vidím jako na poslední round, nebo kolik jich ještě je na tuhle? Idiot. To jsem slyšel, no. Neviděl, ale slyšel, stačilo to. Zabíhaj dolů. Ale já vidím takovou pěknou věc. Ano, exploiter, vyhodit. Já vidím fakt takovou pěknou věc. Tak, insert. Yes. Ten opravdu exploitil. Jsem se s ním potkal jednou. Šmará, co se to tady děje. Tady umírají naši válečníci. Au, proč jsem se nekryl? Ty vole, proč mě se nešel kryt? Ten meč je hrozně dlouhej, to je fakt takovou pé, ty vole. Čo Teo? To jsi nečekal, co? Skutečně ne. Ale já ještě nemám žádný zabití. Tak koukám party. Ale docela to prohráváme. Zamrdaný exploiter, ty vole. Ty vole, to je fakt takový čurák, to není možný. Ne. Bacha tam dole. Se vždycky otočí, jako, co to bylo? Kůj. Ten není s náma, ty vole. Ty se tu vzal tak rychle. Proč se mi zrušilo? Hej. Takový malý hajzlík, ty vole. Osraný. Záprdá prostě. Nestihl jsem to, Radku, sorry. No, se napojí ty vole 3 rusáci a všichni 3 exploitěj. To něco vypovídá o jejich národu, no. Trošku jako. Ono člověk snaží se být jakoby nestranej, ale jako to je prostě tak jako obvious v tom gamingu těch Rusů, jakože fakt jako no. být slušně chovající se ruský hráč je určitě možné, ale prostě nepravděpodobné k vidění. Ty brďo, tady ten oboručok, to je dlouhá tyčka. Ano. Máš to samý? Ne. Já jsem mrtvý. Ano, já jsem takové, to nejsem. Tak. Oh wait, enemy spálit. Tak, jo, tady je kůž. To je kůž drabalista malá. Jenom. Zablná v krabici byla, potom spadla z mostu. A odhalila se světlo. Ralmeku, my ti věříme, už mnohokrát si nás nesklamal a tentokrát opět ne. Už jenom 2 kily potřebuje. Ralmek ví, co dělat, jo, že s tím mečem opravdu. Jako já jsem tam, vím, jako co dělat s tím svým. Je to ještě jiný všechno? Ještě 2 tam jsou. Ježišmarja. Jdeme hledat. Už vidím, jak na to omylem šloupne, tě. Sorry, už to je. Vidím. No, šlap na to. No. Ven si ho nevšim. No. Já už si ho všim. Oh, Fiji, chudák. Teo versus Ralmek. Fiji dělá u Tomáše na Tarku moderátora na streamech, co? Jestli si dobře pamatuju. Je to možný, no. Taky nevzavítal na náš stream, to je rozkošné. Tak, no tak on je tady taky pečený vařený jako. No právě, no. By to až teďka vlastně došlo, jakože. Tak jo, ty svině. Teo, nemá šanci. Přesně tak, sorry, že tě demoralizujem, ale prostě Ralmek ví, co dělá. Si ho teďka zabiješ, tak se nám můžeš smát. Teo, rovnou to vzdej. 1 minuta zbývá. Jsi bez šance. O tak. Já jsem tě chtěl negativně demotivovat, abys vynaložil větší úsilí a ty ses nechal zabít. Dobrý, tak livestream už přetahujeme o 1,5 hodiny. Stále se kouká 24 lidí. Takže proč ne? Oh my god. Zhodil tu kuličku. Já jsem zhodil tu kuličku. Ne, to bylo z nepřátelské strany. Dokonce. Pojďte ho, pojď mi. Jak to, že tě to nekoplo? God damn it, mám rozbitou botu. To unavený moc. Kdyby jsi tolik nekopal, tak jsi ještě mohl bránit. Kdyby ti ten kop zasáhnul. Tak Radku, je to na nás. Jo, počkej, oni se to obnovujou, aha, se to znovu natahuje. Tamhle je Radku, patras, tam mnou. Ne. Jo, prdele, je tu kušník, no tak to je hajzl. Já jsem ho chtěl zastřelit tou balistou. A když ho kopneš do toho provazu, tak ho to zabije. Ale nestůj zádem k tomu provazu. Ty vole. Ty vidle mají tak zamrdnou tu animaci. Jinak ten lučišník byl na jejich straně, jakoby nad tou balistou. Takže přesně na opačné straně mapy než seš teď. No, dobrý, takže teďka na mě mířím, tak já, jakož jsem nahýt dole, tak já docela mám... Když máš než jedničku, tak si vezmeš ten meč do jedné ruky a do druhé si dáš štít. Lol, to je 1,5 ručák tohle? Ano. Knight má všechny kromě kladiv, má 1,5 ruční věci. Ale mácháš s tím potom pomalej, předpokládám, ne? No to jo, ale má štít. A tak štít, jo. Štít je pro lamy, ale když potkáš kuš, tak jo, dobře. Tak jo, kde je ten týpek? Já se pomalu aspoň vyhealuju. Matku, find him. Já se proletím, no. Se proleť, no. Je nad tou balistou. Run Forest, run. Doprava, vpravo je, tam. Run Forest, run. Já už ho vidím, fuck. A on tebe taky. Fuck. Jinak si klekni, fuck. Když... No, dobrý. Už zdrhá. No jenže on má díku, tak tě zabije, že jo. Já mám štít, Jo. Logika téhle hry je prostě. Má rychlejší zbraň, tak tě zabije. Nebo ne? Ne. Tak ne. Já už jsem se proti tomu naučil kantrovat. Ano. Jednu ránu ustát a potom okažitě do protiúderu z druhé strany. Tak jo, tak já budu používat deklu, no. Raz, dva, tři. Nestůjte před tím, blázni. Proč ne? Bolí to. Já myslím, že to chladí hlavně. Ježiš, padá kámen. Už tam jsou nahoře zase. Počkej, proč se ta koule právě valila směrem nahoru? Určitě ne. Já jsem teď viděl kouli valit se směrem nahoru. Určitě ne. Tak určitě ne. To muselo být momentum. Tyjo, to si dělá. To si dělá prdel, ty vole. Jak, na jakou dálku mě bodnul. Ach jo. Mi teda nepřišlo, že jsem. No, oni ty kopce, oni jak jsou udělali ty animace na tu špičku, nebo spíš ty kontaktní zóny, tak ono prostě vysvětšou. Ježiš, to je kretén. Zkuší prostě. Ale aspoň teda musím jako mu nechat, že měl hodně dobré instinkty, že mířili nám okamžitě začala mě a vystřelila trefil mě, no. Teď jsme ho tak prostě ve spolupráci dostali a ještě jsme si na závěr úplně synchronizovaně kejvnuli. Geniální souhra, geniální chlapce. U nás žije zase jenom Ralmek, který to celý musí zachraňovat kvůli naší neschopnosti. Teo, kam se ztratil ten... Aha, tady je. Good. Na tohohle čuráka nepůjdu sám. Oh shit, kámen. Kurva. Toho nevidí. Tak. What? On vás zabil oba ten kámen. Jo. Jo, dej mu. Tak. Vejdevej, tyhle dva jsou spolu pravděpodobně na Skypeu nebo na TS-ku. Asi jo. Asi jako my. Asi jako my, no. Dobře. Ale Ralmek je fakt tyhle skilla v téhle hře nehorázná. Jo, nám to všechno vyhrává. Hoxačí to skilla. No. Ale nejde exploití, jako to je jako... No, velký plus, že je vidět, že sakra tuhle tu hru jde hrát i bez toho. I když kdyby hrál proti exploiterovi, kdo ví, no, co bys mohl. Spíš nic, protože, hele, koule. Už na to hlanko, to toho nechci ještě. Jsem vlítla můra. Hm. Jak tady Fiji píše, že škoda, že často streamujeme s Tomášem ve stejnou chvíli. Ty vole, já jsem si říkal, my to ve středu od 6:30 večer. To snad nikdo streamovat nebude, jo. Ne, to Tomáš má šestý smysl a on rozpozná a vycítí nějakým způsobem, kdy ty streamuješ nebo vydáváš videa. A buď streamuje nebo vydává úplně v ten samý čas, anebo hodinu předtím. Jo, já to mám vyzkoušený. Jakýkoliv videa, i když jsem s ním nesynchronizoval vydání. Myslím, že zrovna video, teď nevím, jestli to bylo Overwatch, Battleborn nebo co to bylo. Na tom jsme se naprosto nedomlouvali a z nějakého záhadného důvodu se mu prostě povedlo to video vydat asi o 30 minut před náma. No ano. Takže taky, prostě on taky Tomáš vydává a streamuje hodně často, že jo? Takže ono to není tak lehký potom, jakoby... No dobře, tak ale jako když třeba dejme tomu vydává videa, které jsou vyloženě jiný, o něčem jiným. ale když mi dá vyloženě to samé video na tu samou hru a ještě je to prostě, že jo, první dojmy, takže dejme tomu... Jasně, to už je hodně nepříjemný. To už je zvláštní. Takhle z toho Overwatche to bylo to společný video, ne? Nasazenýho špiona. Ale z toho Overwatche to bylo to společný video, nebo to review? Ne. Nejsem si jistý, co to bylo s Overwatche, nebo jestli to vůbec bylo s Overwatche, ale pamatuju si, že to teď nedávno bylo nějaký z těch videí. Rychle otoč to, stihni to. Radku, já ti to můžu dělat garde. Asi bych si neměl stoupat před tobě. To jsi skoro dostal. No. Do hajzlu, já se taky netrefím. Jděte všichni do hajzlu. Nepůjdeme. Tyjo, ty jsi tu měl dva kamarády a oni ti nepřišli včas na pomoc. Tak, na levdu umím fajtit, ježišmarja. Fiji! S tlučišníkem. Fiji, já jsem tě ubodal, sorry. Hele, ty máš tu dalšího kamaráda, Patras. Sorry, tady se neklaní. Victory. Ty jsi ho pobil. Ty, mě to jde normálně, mě to začíná jít s tímhle mečem, člověče, já už jako docela... A to bylo finále. Co se děje, ano, takže tohle to je konec, myslím, že už dopřetahujeme fakt dost dlouho. Well, takže já tady ukončím svoje nahrávací video, vydám ho teda spolu s Radkem, až se bude vydávat tahle ta část livestreamu a... OK, já si myslím, že to byla zábava, na livestreamu se řešila spousta věcí, přišla spousta otázek, na níž jsme odpověděli spoustu věcí, takže spousta otázek, spousta odpovědí, no a já si myslím, že je čas to zabalit, takže hej, doufám, že se vám livestream líbil, zbylo tady na konci 21 lidí, než nepočítám mě a možná Tea, který na to kouká a well, finito, takže já se loučím tady ve svém záznamu z videa, nazdar. Jo, čau. Tož. Jak jsem se zapomněl rozloučit, ale to